proč to pojmenoval zrovna Třespoprsky? Aby se přiznal, už několikrát se děti ptali, proč se jmenuje Bezzub, to je ten hrad, a Háchovo jezero, proč se jmenuje Blaťan, a proč se Třespoprsky Třeskama, ale už dneska už nedokážu říct popravdě, jak to vzniklo. Protože v té době, v té začáteční době, jsme spolupracovali s jednou spisovatelkou, která měla spousty nápadů a my jsme si z těch nápadů mohli vybírat. To byla paní Štúplová a ona vlastně vymyslela ty další názvy. A ona s náma pracovala 7 let a v těch 7 letech měla 150 příběhů jiný než druhý. A potom bohužel umřela a teď máme rychlejší, vycházíme rychlejc, tenkrát jenom 8krát za rok, ale teď vycházíme 20krát do roka a to už by nikdo nestihnul a proto máme celý kolektiv spisovatelů, který pro nás píšou a já to kreslím. Mám to.